There, wherever there is Krishna, there is not the influence of Maya. Kdekoliv je Krishna, tak tam není vliv Maya. So in this way we become naturally purified in the presence of Krishna. Tímto způsobem se přirozeně očišťujeme v přítomnosti Krishna. So in this way, even if a devotee in a conditioned state is hearing about Krishna, it is an enlightening experience. A tímto způsobem dokonce, i když oddaný je v nedostatečně očištěném stádiu, přesto je pro něj naslouchání o Krishnovi velice oživující. Because there is much more happening than simply that we have gathered to hear something about Krishna. Protože se tam děje něco více, než jenom, že jsme se zhromáždili, abychom naslouchali o Krishnovi. As we are hearing about Krishna, the chains that bind us to material existence are being cut. Protože během toho naslouchání o Krishnovi ty řetězy, které nás poutají k tomto hmotnému světu, praskají nebo se rozlamují. Yadanujasina yukta karma granti nibandana. With the sword of transcendental knowledge, one must cut the knot of karma. S mečem transcendentálního poznání bychom měli přeseknout ten úzel karmy. So automatically, we are being purified. A v konečném slova smyslu jsme očištění. Automatically, we become detached from sense gratification. A automaticky se odpoutáme od smyslového požitku. Automatically, devotional service purifies from material attachment. Aby oddaná služba automaticky očišťuje od hmotného připoutání. But more than that, it makes one attached to Krishna. A více než to, připoutává nás to ke Krishnovi. Maya shakti mana prata yogi bhuman madasraya. That is the essence. And the essence is to develop our attachment to Krishna. To podstatou je, abychom rozvinuli připoutanost ke Krishnovi. Because then one comes really to reality. Potom se dostáváme do skutečné reality. Due to the influence of the illusory energy, we are seeing all kinds of things as very significant and important that have no meaning at all. Kvůli vlivu iluzorní energie vidíme mnoho věcí pro nás jakoby důležitých, ačkoliv nemají vůbec žádnou hodnotu, smysl a důležitost. Many things that that mean a lot to people. Mnoho věcí znamená mnoho pro spoustu lidí. We may be concerned with the climate, we may be concerned with the world economy. Možná, že se zajímáme o klima anebo o světovou ekonomiku. We may be concerned with the situation in the Middle East. Možná se děláme starosti o situaci na Středním východě. There are all considerations that are considered serious and important in this world. A jsou různé náměty, které jsou důležité, abychom o nich uvažovali v tomto hmotném světě. And Ramananda Rai, being a governor of the state of Orissa, obviously in his time also had to deal with many matters of great social importance. A Ramananda Rai, který byl v té době guvernérem celé provincie Orissa, také měl spoustu námětů, kterými se musel zabývat. But Ramananda Rai was immediately prepared to put all of that aside. A Ramananda Rai byl okamžitě připravený je odložit. And simply, now let us speak about Krishna. A jednoduše, teďka budeme naslouchat o Krishnovi. That is more important than anything else. To je důležitější než cokoliv jiného. My time spent in devotional service, that is the most important in my life. Můj čas v oddané službě je důležitější než cokoliv jiného. So gradually through this process,
of devotional service, we come to this point. A proto postupně praktikování modlitevní služby přijdeme do tohoto bodu. In the introduction to the Chaitanya Charitamrita, it is described that just as we are going up into the sky, everything in this world becomes smaller and smaller. A v úvodu Chaitanya Charitamrity je popsáno, že jakmile vzlétáme vysoko do nebe, tak ty věci na zemi se stávají menší a menší. In the same way as we are making spiritual advancement, material things become smaller. A jak děláme duchovní pokrok, tak hmotné věci se zmenšují. And it says then, if one goes still higher, then gradually one rises above the clouds, and there, of course, the sun is always shining. A je dále popsáno, že jakmile se dostáváme výše a výše, dostaneme se nad mraky a tam slunce neustále září. At least in the daytime. Alespoň během dne. In other words, then one rises above the three modes of material nature. A tímto způsobem se povzneseme nad tři kvality hmotné přírody. As long as one is under the influence of the three modes of material nature, one will act under material attachment. Dokud jsme pod vlivem třech kvalit hmotné přírody, tak jednáme v rámci hmotného připoutání. And the result is that one cannot see things as they are. A výsledek je, že nemůžeme vidět věci takové, jaké jsou. The result is that one is responding to the circumstances in life out of false ego. A výsledkem je, že z důvodu falešného ega se vztahujeme takovým způsobem k různým věcem v hmotném světě. Ahankara vimuda ma kataham iti manjante. One is acting out of false ego. Že každý jedná pod vlivem falešného ega. And simply being controlled by the three modes of material nature. A jednoduše ovládán třemi kvalitami hmotné přírody. Therefore nunam pramate kulte. One is pramate. One is not in a right state of mind. Pramata znamená, že nejsme ve správném rozpoložení mysli nebo vědomí. And thus, one is under the influence of moha, the illusory energy. Tímto způsobem jsme pod vlivem mohy nebo iluze. So it means that we are reacting on all kinds of things and give it importance, although it has no importance at all. A tak to děláme různé věci a jsme ovlivněními a dáváme jim různou důležitost. This is material life. A to je hmotný život. It's like in the world, Scandinavia has very high suicide rates. Nahoře ve Skandinávii mají vysoké měřítko sebevražd. It is often the explanation is often offered that it has something to do with the fact that it is very dark up there, cold and dark. A jedno z vysvětlení je, že tam je neustále takové přítmí, hodně temna. And whatever may be, some years ago there was the World Football Cup. Cokoliv to může být, a stalo se před několika lety, že tam byl světový pohár ve fotbalu. And I was in Sweden on the day that Sweden lost. A byl jsem ve Švédsku ten den, když Švédsko prohrálo. And the next day, as we were going into the preaching center, we saw newspapers which were addressing the topic. A druhý den, když jsme se přesouvali do toho centra kazatelského, tak jsme zahledli některé noviny a ty noviny tam se vztahovaly v těch svých titulcích k té události. And the newspaper said, there is no need to commit suicide just because your team lost. A palcové titulky hlásali, není potřeba spáchat sebevraždu, když váš tým prohrál.